Ostravý kamarád měl Papouška velký. A ten mluví, ale celé souvěti, člověče. Úplně souvěti, no. Nejenom krátké věty, hole, ale úplně víc. Perfektně artikuloval a měl takový basbariton. No to bylo úžasné. Každou hlásku pečlivě vyslovil. Tak jsem potom v divadle jim říkal, že třeba běžte se naučit do Ostravy, tam je jeden Papoušek, on vám ještě veme, ještě už jsou tam fronty a tam se naučíte správnou artikulaci. To je úžasné teda, opravdu. A co uměl? Vstupní árii toho z Carmen, naprosto perfektně, a to bylo jako když flétna. On měl ten hlas jako flétnu, víš? On tam na tom bydlíku seděl. A teď my jsme se tak bavili, on byl tam a najednou se slyšíme úplně přesně a skončilo to. To bylo dost takový srandovní. Prostě to skončilo. Hned upadl, víš, do své přirozeného stavu. Hned se takhle poškrabal a už o něčem jiném, jo. A to mi řekne, jak je to možné, Pán Bůh, to jsou ty šprimy Pana Boha, jo. Prostě Papoušek mluví, perfektně. No. A nebo on si vynucoval, papáničko, to říká, papáničko. Tak on musel potom ty piškoty mu tam prostě dát, jo, tak dlouho. Nebo když chtěl koupel, víš, taky, sprchu, to taky si vynutil. A tak dlouho mlel, až on potom byl donucený prostě. Nebo, ale to bylo opravdu zajímavé. Já už jsem si říkal, jestli ten Papoušek opravdu neví, co říká, protože on uklízel, ten kamarád, prostě uklízel. A on na tom bydle se na to díval a najednou takhle se dá. Uklízíš, ale takovým vysměšným tónem, že uklízíš, to furt mluví. To bylo ohromně zajímavé, neskutečně opravdu, zázrak. No.